krásnou neděli. Já jsem si dnes vzala na pomoc svoji rodinu. Ne tedy celou rodinu, protože to bychom se sem nevešli, ale tu část rodiny, která už není mezi námi, ale i přesto ji máme ve svém srdci, ve svých vzpomínkách, takže do naší rodiny patří. Třeba moje prababička. To byla velmi vzácná žena, která se po celý svůj život o někoho starala. Nejdřív o své sourozence, protože jim brzy zemřela maminka, potom i o mě. Protože jsem se narodila o trochu dříve, než bych měla, moje maminka byla teprve na vysoké škole, tatínek na vojně a babičce bylo 40 let. Takže do důchodu měla ještě daleko. Na starost mě tedy po celý den měla právě moje prababička. A můj praděda, toho jsem znala už jen z vyprávění, ale vím o něm, že byl kovář a také podkovář. A přestože nebyl žádné mohutné postavy, tak byl velmi dobrý ve svém řemesle a musel mít velkou sílu. A proč o nich dnes mluvím, to asi dobře víte. Neslavíme slavnost všech svatých a zítra budeme vzpomínat na všechny věrné zemřelé. Neslavíme slavnost těch všech, kteří už jsou u Boha ve společnosti s Bohem a zítra těch, kteří ještě úplně až tak ne. Ale vzpomínáme na všechny. Na všechny, kteří patří do našich rodin nebo do našich životů. A možná, že nebudete mít příležitost se tento rok vypravit na hřbitov. A proto je vzácná příležitost k tomu, abyste třeba vzali tyto fotky a nechali si od rodičů nebo od babiček, od dědečku vyprávět rodinné příběhy. Protože jednou tyto příběhy budete zase vyprávět vy svým dětem. A i když naše příbuzní nežili úplně až tak zajímavými životy, z pohledu lidského bychom řekli, že nebyli až tak úspěšní, tak přesto, přeze všechno, pokud na ně vzpomíná alespoň jeden člověk s láskou, tak jejich život měl smysl. A dnes slyšíme i takové pozbuzení v Evangeliu. Ježíš mluví o tom, kdo je doopravdy šťastný. Jdou za ním zástupy lidí, kteří úplně až tak úspěšní asi nebyli. A on jim říká, blahoslavení tiší, blahoslavení chudí, blahoslavení pronásledování a plačící. Víte, je to takový paradox, jak můžou být takovýto lidé šťastní. Právě proto, že se asi uvědomují to, že potřebují Boha. Takže i přesto, že z lidského pohledu jejich život úspěšný nebyl, tak Bůh na ně nezapomíná. A nezapomíná určitě na nás, na všechny, ani na naše zemřelé. A vy, pokud budete mít chvíli čas, tak zajděte na hřbitov a pokud se tam nedostanete, tak nezapomeňte alespoň zapálit světýlko doma. Protože světlo je symbolem víry, také symbolem naděje. A to vám přeji do dalšího týdne. Tak ahoj.